Teploty ráno a v noci klesají v posledních dnech stále hlouběji pod nulu. Lidé bez domova tak plní pražské noclehárny i nízkoprahová centra. Tak v tuto chvíli máme obsazenost nocleháren ve výši 95%, nicméně máme stále rezervu na lodi Hermes 100 lůžek a v případě déle trvajících nepříznivých podmínek, tak máme připravený denní centra, které otevřeme i v noci. V mrazivém počasí lidem bez domova pomáhají také terénní pracovníci. Nabízí nejen teplé oblečení, ale i nejnutnější ošetření a informace o noclehárnách. Do terénu teď budou vyrážet častěji. Bude zvýšený ten dozor a ten pohyb těch týmů, které jsou v terénu, tak aby jsme i pomáhali ty osoby, jak si vytáhnout z těch jejich přístřešků. Existují ale lidé, kteří pomoc odmítají. A tak těch důvodů je několik. Například klient má psa a my samozřejmě nemůžeme do našich nocleháren brát i zvířata. My poskytujeme sociální nebo humanitární službu a nemůžeme poskytovat nějaké veterinární služby. To je jeden z důvodů. A druhý důvod je, že ten člověk prostě nechce využít. Prostě nechce. Zvolil si svůj životní styl a trvá na něm. A my jsme schopni poskytnout službu jenom tomu, kdo o ní má zájem. Situaci v metropoli v mrazivém počasí koordinuje Centrum sociálních služeb hlavního města Prahy. To už má v tuto chvíli pro krizovou situaci připravený i záložní plán. Tak my jsme od první chvíle připraveni postavit vyhřívané stany, které máme v záloze. A jsme schopni tuto službu poskytnout do 24 hodin, pokud by se naplnily stávající kapacity. Těch lidí, kteří jsou opravdu bez domova, kteří nám opravdu přespávají na ulici, tak to číslo se pohybuje někdy kolem 1500 až 1800. Kromě města pomáhají lidem bez domova také neziskové organizace, mezi nimi například Armáda spásy nebo Arcidiecézní charita. Natálie Forsterová, Televize Praha.